Za posledních 48 hodin jsem vyškrtnul ze svého jídelníčku kompletně všechny přílohy, které běžně jím, a nahradil jsem je zero přílohama. Zajímá mě totiž, jak se budu po nich cítit, jestli budu zasycený nebo naopak hladový. Jak na tom bude moje trávení, jak na tom bude energie na cvičení, bude síla stejná, menší nebo větší. Chci jednoduše sám na sobě vyzkoušet, jestli jsou bezkalorické přílohy dobrý pomocník v naší dietě, abychom si jejich pomocí snadněji zhubli, ideálně svaly udrželi a dostali se tak do vysněné formy. A nebo je to jenom podvod. Budeme vyhazovat peníze a riskovat psychické problémy, jako jsou například poruchy příjmu potravy. Zeptám se zároveň i odborníka na výživu Lukáše Roubíka, jaký on má názor na zero přílohy. Když se rozhodneme zhubnout, je potřeba začít sportovat, cvičit, abychom začali budovat svalovou hmotu a zvýšili výdej energie. Za pomocí správné a zdravé stravy bychom měli tělu dodat dostatek živin, dostatek bílkovin pro lepší regeneraci, tuky pro hormonální zdraví a také energii, vitamíny a minerály v podobě sacharidů, který se většinou nachází v přílohách. Celkově se musíme dostat hlavně do kalorického deficitu a tím bude potom tělo hubnout. V klasické dietě snížíme porce příloh a tuku a dostaneme se tak do deficitu. Jenže s malýma porcema potom přichází hlad, únava, prázdný břicho a chutě. Po pár dnech odolávání se většinou potom přistihneme, jak vyžíráme McDonald's, a výsledky jsou v háji. Zero přílohy neobsahují žádný kalorie a my díky tomu můžeme jíst i velkou, obrovskou porci, která by nás mohla zasytit a oblafnout náš mozek. Objednal jsem si několik kilo všech možných zero příloh, který jsem na internetu našel, a upřímně moc jich zase na výběr tolik není. Kromě jinýho tvaru jsou vyrobený všechny z koniaku. Je to často využívaná věc v asijských zemích a využívá se z rostlinky Amorphophallus koňak. Výhodou je vysoká absorpce tekutin. Co na to říct? Zní to až moc dobře, až moc nereálně, ne? Jsi zvědavý, jak tohle z toho dopadne? Like, koment a jedem. Počkej, ještě nejedem. Nejdřív se zeptáme na názor dalšího odborníka na výživu. Nazdar Lukáši, díky, že jsi na mě udělal čas a rád bych se tě zeptal na pár otázek. Budu teďka 48 hodin nahrazovat veškerý zero přílohy, nebo takhle, budu nahrazovat veškerý přílohy zero přílohama. Nechám si tam bílkoviny, tuky, ovoce podle mýho klasického jídelníčku a chci vyzkoušet, jak se budu cítit. Doporučil bys lidem běžně konzumovat bezkalorické přílohy, třeba například v dietě, když chtějí zhubnout? Tyhle testy youtuberů, doufám, ale ještě, že ti neprasknou střeva. To uvidíme, já se bojím trošku, že jo? To riziko tady je, varovali předtím i třeba oficiální instituce v Kanadě, takže ti držím palce. Tyhle nízkokalorické těstoviny, rejže a podobně, nejčastěji se používá koněková mouka, což je prostě jedna asijská houba, jejíž kořen se vezme, rozemele se to na mouku a podobně, a ta mouka v podstatě má to, že vzhledem ke svojí váze váže 50 násobek vody. Tvoří prostě pak gelovitou hmotu, zpomaluje vyprazňování žaludku, takže ano, může to mít nějaký pozitivní vliv na vlastně prodloužení pocitu sytosti, a zároveň to obsahuje prakticky žádný kalorie, nějakých 10 kilokalorií na 100 gramů, což ve srovnání s normálníma těstovinama, který mají třeba 360 kilokalorií na 100 gramů, tak je samozřejmě výrazně míň. Hele, právě ty jsi mluvil teďka o tom zasycení. Já teda jako, i když na talíři budu mít kupu nudlí, jo, tak si myslím, že mě to teda jako úplně extra tak nějak nezasytí. Přece víš co, jak když sežereš v vozovkách vzduch, tak ta energie bude tak nějak chybět, i když tam trošička vlákniny je. Má to poloviční obsah vlákniny než klasický těstoviny, takže vlastně ten zbytek je 97% je voda. Mm-hmm. Takže člověk jí prostě nějaký vodní prostě jako hnus, jasně, že když to ochutíš kořením a tak dále, tak do sebe dostaneš prostě nějaký objem jídla, třeba s tím masem a podobně, se zeleninou, takže objemově tě to zaplácne, ale samozřejmě tělu to nedodá sacharidy, nedodá to energii, takže v kontextu třeba sportovního výkonu mi to nepřijde teda naprosto ideální. Já sám jsem to ochutnal, nechutnal mi to, ale zároveň pro sebe třeba nevidím jediný důvod, proč bych to měl třeba v dietě používat, nebo proč by to měli používat prostě klienti. Já právě jsem si jako chtěl říct, že vyškrtnul jsem si všechny sacharidy v podobě příloh, což znamená, že jsem vytvořil tak nějak velký kalorický deficit pravděpodobně, takže tuky rozhodně budou mizet. Budu v deficitu teoreticky. O tom žádná, samozřejmě, že jo, s tím souhlasíš. Každopádně pravděpodobně určitě bude trpět výkon, že jo, když tam ty sacharidy jako budou chybět. Bude pravděpodobně, kdybych to dělal dlouhodobě, tuhle tu krásnou věc, tak asi bude klesat i metabolismus, nebudu mít energii na nějaký aktivity sportovní a všechno půjde do háje, nebo takže není tam žádná zázračná látka, kterou nevidím v tom složení třeba. Nerozhodně ne, prostě vyřadíš absolutně sacharidy z jídelníčku, až bude mít podobný efekt jako keto dieta, to znamená prostě bez těch sacharidů ta plnost svalu půjde dolů a silový výkony v
posilovně půjdou prostě dolů. I ten subjektivní pocit prostě energie, koncentrace v práci nemusí to být ideální. Zároveň jako v ketoze nebudeš, takže se ti nebudou tvořit ty ketolátky, takže vlastně mi přijde, že to spojuje negativní vliv obou těch směrů. Mě to malinko strašíš. To tě ještě teprve straším, protože tyhle ty věci mají vyloženě rizika. Když začnu o těch menších, tak jako to, že ti to nedodá žádný další výživní látky, sacharidy, vitamíny, minerální látky, tam prakticky nic není. Ale co se ukazuje, tak vlastně tím, jak to vzniká ta gelovitá hmota, tak ono ti to v trávicí soustavě může zpomalovat vstřebávání i bílkovin, i tuku, takže to může prostě zpomalit regeneraci, může, když to takhle bys jedl jako neustále, tak to může vlastně zabraňovat absorpci vitamínů ze střev, takže vlastně, kdybys to teoreticky jedl dlouhodobě, tak to může způsobit nějaký zdravotní problém z nedostatku vitamínů, minerálních látek. No a hlavně, co jsem zmínil na začátku, před čím varovali v Kanadě, tak po světě už existuje několik kazuistik, to znamená případů, kdy někdo měl obstrukci střev. Takže dej na tohle pozor, v té menší, v té míň závažné formě určitě dojde k tomu, že budeš pociťovat a i tvoje manželka nadměrnou produkci plynu. To určitě bude jako zvýšená plynatost, třeba nějaký křeče v břiše a tak dále. A pokud ty takhle jako youtuber teďka chceš s tím přehánět, tak dej fakt velký pozor, aby se nestalo něco vážnějšího. OK, Lukáši, to bude super video. Děkuji ti za informace. Tak ať se ti daří a ať další video pak není z nemocnice. No. Jdeme na jídlo číslo 1. Vstal jsem, zvážil jsem se a zapsal jsem si hodnoty. No a hned na začátek mám čeče trošku problém. Myslel jsem si, že v mý proteinový kaši nahradím 90 gramů vloček a rýžový kaše za jednoduše nějakou takovouhle zero přílohu, ale uvědomil jsem si až teď, že to nevypadá moc lákavě. No nic, zkusíme. Uvidíme. Přidal jsem k tomu ještě klasický protein, med a jdeme na to. Když nemá jídlo nebo příloha žádný kalorie, nevyskočí nám skoro vůbec cukr v krvi. Hladina bude stabilní a to bude určitě velmi dobrá věc pro cukrovkáře. 2 hodiny po jídlech v tomto dni jsem měl průměrně hodnotu cukru v krvi okolo 5,3, kdežto po běžných jídlech mívám okolo 6,5. Klientům s problémama s cukrem často doporučuji klasický kombinace bílkoviny a tuky, to znamená například vajíčka pouze, anebo například jenom nějaký maso. Ryby, k tomu třeba ořechy, avokádo a podobné zdroje tuku. Častokrát na talíři to vypadá jako divně, zvláštně, protože tam něco tomu chybí. Ale teďka teda můžeme teoreticky přidat trošku koněkové přílohy a na pohled to hnedka může být malinko příjemnější. Nemám pravdu? Pro cukrovkáře a lidi, kteří musí jíst stravu bez sacharidů, si myslím, že tahle fintička v rozumném množství může být velmi rozumný obohacení jídelníčku a možná i to největší a nejrozumnější využití těchto zero nudlí. No a musím říct, že to chutnalo normálně, tyjo, dokonce dobře. Bylo tam toho hodně a měl jsem strach, že to bude nějaký šílený, ale najedl jsem se dobře. Jídlo číslo 2 budou zero nudle 100 gramů, který nahradili 100 gramů jasmínový rýže. Jo, koukám, že nudle už jsou připravený v nálevu a nemusím je teda vůbec nějak tepelně připravovat, to je celkem nezvyk. Nálev z koněkové přílohy vylejte a důkladně propláchněte. Každopádně přidám sůl, česnek, trošku nori vloček, jak to dělám běžně, a k tomu játra 180 gramů připravených na pánvi, 2 vajíčka a 150 gramů ovoce. Tak nám to začíná, jídlo číslo 2. Za prvý lidi, chtěl bych se omluvit za moje fleky, na který budete muset koukat dneska. Byl jsem na masáži, na baňkování, sice bohužel špatný načesování, ale moje testy na YouTube pro vás nic nezastaví. Mám tady teda na ochutnávku poprvé tyhle ty krásný holí koňakový nudle. Holí teda vlastně úplně nejsou, přidal jsem si tam kapánek soli, kapánek česneku, trošku nori vloček a jsem opravdu teda zvědavej, jak to bude chutnat. Úplně ta struktura jakoby na první pohled mě tak nějak neláká. Tyva, ne, to domím popsat. No nic no, držte mě palce. Jo, budou to dobrý 2 dny. Chutná to, jako když žvejkám vodu. Jo. Slyšeli jste mě správně, takže budou to 2 dny žvejkání vody se solí a s česnekem. Yeah.
jídlo číslo 3. Zase nudle 100 gramů, které nahradily 100 gramů jasmínový rýže, 180 gramů kuře, vajíčka 2 kousky, který smíchám tentokrát s nudlema a zase přihodím 150 gramů ovoce. Lidi, musím říct, že trénink dopadl absolutně úplně v pohodě, protože zatím jsem měl dvě jídla, které byly bez sacharidů a na tréninku to vůbec nebylo znát. Zatáhl jsem 290 kg na mrtvej tah, což bylo víceméně v plánu a očekával jsem, že to pro mě bude přesně náročný, tak jak to bylo. Zbytek tréninku probíhal víceméně na stejných výkonech, takže zatím pokles sacharidů teoreticky, což je vlastně minus 200 pro tenhle den odvoká, tak zatím nebyl vůbec nějak znát a tělo si zatím ještě pěkně drží zásoby glykogenu a uvidíme, jak to třeba bude vypadat na zítřejším tréninku. V tomhle jídle bych chtěl ochutnat, jak chutnají nudle, který předtím byly hodně nevýrazný a víceméně bez chuti, když je smíchám tak, jak to víceméně dělám vždycky, to znamená dokupy s těma vajíčkama a trošičku líp promíchám celý koření, takže vypadají stále krásně, žužlavě, gumově a chuťově. Mě to omatlalo celý ksicht, celý brejle. Když budu upřímnej, tak vůbec s tímhletím jakoby nemám problém, mě by to vůbec nevadilo, protože když se nad tím zamyslíte, tak rejže taky není žádný ultraštílený pochutnáníčko. Trošičku chuti tam je, OK. Ale když to například smícháte s těma vajíčkama a podobně, nebo nějakým kořením, tak stejně i tu rejži cítíte tak, jak chutná to koření nebo ty vajíčka, protože tu chuť přebijou. Takže dá se říct, že tahle kejda, kterou jsem si udělal teďka tady, za mě chuťově absolutně bez problému. Není to michelinská kuchyně, to tak či tak nikdy nebude, ale úplně v pohodě by mě to opravdu stačilo. Jídlo číslo 4 jsou nudle 80 gramů, které nahradily 400 gramů brambor a k tomu šoupneme zase ovoce, vajíčka a panenku, protože tentokrát mě tak nějak došel losos. A přidal jsem trošičku olivového oleje, abych dohnal tuky. Zkusíme k tomu tentokrát zero omáčku. Ty mám upřímně rád. 0 kalorií pomůžou obohatit chuť většinou a to je obzvlášť v dietě potřeba, obzvlášť tady potřeba, takhle jsem to chtěl říct. V jedné studii z roku 2020 o koniaku jsem zjistil, že u lidí zlepšil hodnoty cholesterolu tím, že snižuje LDL, čili ten špatný cholesterol. Tentokrát jsem použil malinko jinou značku nudlí a chtěl bych vyzkoušet, jak budou chutnat. Chutná to úplně stejně, rozdíl ve značkách vůbec žádný lidi nebude. Potom jsem si teda tady vyzkoušel použít tuhle tu majonézu, kterou jsem si objednal s nudličkama, obsahuje 0 kalorií a jsem zvědavý, jak bude chutnat. Chvíle napětí. Ty varo, chutná dobře lidi. Body attack. Zatím opravdu můžu říct, že to je jedna z nejlepších náhražek majonézy bezkalorické, kterou jsem ochutnával, protože většinou to fakt je absolutně nepochopitelná blitka, která se tomu nepodobá vůbec nějak. Takže opravdu, pokud chcete třeba někdy použít tyhle ty zero dressingy na lehký dochucení masa nebo nějakých příloh, za mě je to v rozumným množství lidí, jako vždycky, v rozumným množství, velmi dobrá věc. Jenom pozor, můžou vám tam třeba nějaké věci opravdu kazit trávení, můžou vás nafukovat, může tam občas být maltitol, který spoustě lidí nesedí, takže můžete zkoušet. A já opravdu mám moc rád barbecue omáčky, tyhle z zero variantový, anebo třeba teďka teda musím říct, že moje nová oblíbená majonéza od tyhle z značky. Velmi zajímavý. Jídlo číslo 5. Snídaně byla překvapivě naprosto v pohodě a nemusím tak vlastně vymýšlet vůbec nic speciálního, takže v klídečku pokračujeme úplně stejně. Koniaková rejže, 100 gramů, protein, iso a kasein, medíček, rozmixovat a je to. Lidi, jsem vážně překvapený z toho, jak se cítím, protože já jsem opravdu čekal, že budu chcípat hlady. Absolutně celá ta moje původní myšlenka, když jsem plánoval tohle video, tak fakt byla postavená na tom, že budu chcípat hlady, co budu dělat, jak se budu cítit, jak to vymyslím, jak to přeženu druhý den. Ale já vůbec nemám hlad. Jsem normálně plnější na 2200 kaloriích, nežli normálně před těma dvěma dníma třeba nebo včera na 4000 kalorií. Jsem z toho trošičku překvapený, protože to opravdu mění úplně jako takový celkově nějaký moje očekávání, moje představy, protože já se fakt jakoby cítím dobře, ty vodo, jak jsem říkal už v tom posledním videu. Takže já jsem jakoby normálně plánoval, že otestuju tyhle ty věci a nějak jakoby na konci poradím, jak klientům využít nebo nevyužít tuhle tu věc do svého jídelníčku, aby mohli co nejlíp opravdu hubnout, aby se třeba opravdu zasytili a aby podpořili třeba trávení nebo naopak. Prostě celkově, co se dozvím v tomhle tom, tak jsem čekal, že to potom využiju. Mimochodem, kdybyste chtěli, ale shlamka.cz/online/trenér, jsem tady pro všechny, kteří chtějí
správně jíst, správně cvičit, dostat se do formy. Snažím se jim radit podle svých vlastních zkušeností. Jako třeba například dneska, no a ty moje zkušenosti po tomhle dnešním videu budou opravdu celkem překvapivý. Takže uvidíme ještě, jak to dopadne, protože je čas jít na další den. Jsem zvědavý, kolik budu vážit, až vstanu. Máme druhý den, lidi. První jídlo bylo víceméně klasický, tak jako předtím, takže začneme tím druhým. No, nevím, jak jste to čekali vy v rámci druhého dne, ale za 24 hodin jsem lidi ze 100,5 navážil 98 kg. Cítil jsem to v průběhu celého včerejška, že to tak nějak bude, protože to bylo vidět na mojí formě, že vlastně pouštím vodu a jsem žilnatější. Jsem upřímně zvědavý, co ukáže váha zítra. Snídaní v rámci řešení přeskočíme, tu máme vychytanou a byla to víceméně kaše jako včera. Původní plán bylo totálně přehnat dnešek, protože jsem čekal vlastně, když jsem si plánoval tohle videjko, že budu umírat hlady. Takže jsem chtěl dát 200, 300, 400 gramů k jídlu, asi nějak takhle, ty vole, aby mě to celý padalo z huby a byl to absolutní přehnaný masakr. Ale ne, nebudu muset ze sebe dělat magora, budu moc být úplně v pohodě, normální a naopak to udělám ještě rozumněji, protože mě bude úplně v klidu stačit místo 100 gramů dát třeba jen 70-80 gramů a ty nahradili vlastně v jídlu číslo 2 100 gramů jasmínový rýže, potom tam byly nori vločky, vejce, kuře a ovoce stejně jako včera. Mimochodem, 100 gramů těchto nudlí obsahuje 4 gramy vlákniny. Koniaková vláknina působí taky jako prebiotikum a může mít pozitivní dopady na střevní mikroflóru, metabolický systém, játra a ledviny. Lukáš sice naznačoval, že bude moje plynatost tak nějak trošičku extrémní a manželka mě nepoděkuje, ale bylo to úplně naopak. Musím říct, že plynatost byla úplně v pohodě, víceméně jako na normální stravě. Trošku horší smrad, to potvrdit můžu. Představte si pravej a poctivej vajíčkovej prdík. Každopádně, žádný průjmy, žádný zácpy, žádný operace střev, o kterých mluvil Lukáš, naštěstí jsem přežil a myslím si, že dnešek bude jenom po snížení porcí ještě víc v klidu. Pořád tu ale zůstává otázka glykogenu ve svalech, energii a pořádných výkonech. Jak to bude? Čekal jsem lidi, že když jsem minule dal 55 kliků, že dneska budu po tom druhém dni bez sacharidů vyčerpanější a dám třeba jenom 45 nebo 50. A já jsem dal 60 a mohl jsem možná klidně i víc. To znamená, progres tam byl úplně stejný, jako jsem zažíval poslední měsíc na těle těch klikách doteď. Na 4000 kaloriích, i když jsem měl 2200. Každopádně na druhou stranu v průběhu tréninku, jakž tak šel čas, tak jsem cvičil například i bicepsy, který vidíte teďka tady, tak tam už bylo znát, že ten výkon není úplně dokonalej a zároveň pump na pumpování, prokrvení celých svalů bývalo předchozí tréninky malinko lepší, takže nějaký ty zásoby glykogenu opravdu šly pryč a koňakový testoviny nebyly úplně nekonečný zázračný zdroj nekonečné energie a opravdu tenhle ten pocit malinko by šel směrem dolů, kdybych pokračoval i další dny. Takže tréninky si myslím, že by opravdu třeba od 3., 4. dne začínaly trpět a výkony by šly postupně směrem dolů. Jídlo číslo 3 bude jídlo po tréninku a budou to 80 gramů nudlí, zero omajda, koření, maso, ovoce. Chtěl bych zmínit cenu těch nudlí. Není totiž úplně nejpříznivější a klasická jasminová rejže, kterou beru od nás e-shopu, stojí třeba 54 korun za 1 kilo. Naopak tahle koniaková rejže stojí téměř všude 50 korun za 280 gramů, přičemž ještě pevnej podíl je pouze 200 gramů, čili 250 gramů za kilo zero nudlí. Sice ušetříme 15 minut vaření, což je super zpříjemnění, ale cena oproti klasický rejži je pětinásobná. Jídlo číslo 4 je 80 gramů nudlí, který nahradili 350 až 400 gramů brambor, k tomu zase ovoce, vajíčka a masíčko. Zkoušel jsem další zíromáčku, gyrospray. Tyjo, byla docela dobrá, jako musím uznat, ale barbecue určitě vede. S Lukášem Roubíkem jsme se na startu bavili o zdraví díky osekanému množství vitaminů a minerálů. Upřímně si nemyslím, že budeme nějak trpět na snížený příjem vitaminů, minerálů a vlákniny díky vynechání příloh s kaloriema, protože stejně většinou hlavní příjem těchto věcí, který určitě potřebujeme pro naše zdraví, pochází z ovoce a zeleniny
zeleniny a něco málo z bílkovin. A mimochodem to není, že si to myslím a nějak něco odhaduju, ale několikrát jsem si to už v minulosti porovnával a propočítával velmi pečlivě v různých kalkulačkách a tabulkách. U klasických příloh, což je u mě z většiny prostě rejže, nenajdeme obsah vitaminů a minerálů téměř žádné. Třeba například kromě brambor, a i když vlastně to je taky zelenina, že jo. Rozhodně se nenechte ale strhnout a nevypěstujte si žádnou nějakou šílenou představu a poruchu příjmu potravy tím, že budete odteď jíst jenom tyhle ty zero věci. Ale řekl ve videjku, že mě to zasytí a bylo to celkem v pohodě, žádný problémy nebyly, tak nebudu žrát nic jiného, fofrem zhubnu a všechno to bude pohodička. Ne lidi, dejte pozor. Důležitý bude opravdu určitě nevynechat ty hlavní zdroje v našem základu, což je ovoce, zelenina, bílkoviny. A téměř jistě budeme po dobrý stránce příjmu vitaminů a minerálů i bílkovin fungovat tak, jak máme. Ale i tak k tomu nějaký ty sacharidy a tuky dlouhodobě pro správný fungování těla a naše zdraví potřebujeme. A jdeme na závěrečný shrnutí. Berte v potaz lidi, že jsem téměř vždycky citlivější úplně na všechno než normální člověk a jakýkoliv problém, jakákoliv blbina nebo nepříjemnost se na mě projeví vždycky dvakrát víc a dvakrát rychlejc. Takže můj klasický jídelníček je okolo 320 bílkovin a 4000 kalorií. Po odstranění běžných příloh a nahrazení zero přílohama jsem teďka celý dva dny jedl 280 bílkovin a 2275 kalorií. Moje startovní váha byla 100,5 kg na lačno a po dvou dnech vidíte, co mě váha ukázala. V průběhu obou dnů jsem se cítil staženější, byly více vidět žíly, protože jsem nedržel tolik vodu. Čekal jsem naprostej opak a jsem sám neskutečně překvapený, ale cítil jsem se opravdu dobře. Cítil jsem se plnější, cítil jsem se sytější než v normální dny, který mají skoro o 2000 kalorií víc. Neměl jsem žádný chutě, neměl jsem chuť čítovat, neměl jsem chuť se dojídat. Neměl jsem zhoršený trávení, ani větší plynatost, protože jsem si pohlídal přibližně stejný příjem vláknin. Jediný co, když už přišel nějaký ten prdík, tak to stálo za to. Energie na tréninku mě rozsekala úplně nejvíc. Čekal jsem, že druhý den bez sacharidů budou už ty výkony malinko horší, ale vůbec nebyly. Naopak zlepšil jsem se na kliky, jako kdybych jedl úplně normálně pořádně bomby. Později v druhém tréninku už bylo cítit malinko větší vyčerpání, malinko horší pump a nějaká ta únava. Cena koniakových nudlí je pětinásobná oproti klasický rýži. Celý test by byl lepší, kdybych už od začátku byl hladovej, vyčerpaný a měl málo jídla a byl například měsíc před závodama a samozřejmě trvalo třeba týden nebo dva. Uvidíme. Třeba se k tomuhle tomu většímu dietnímu porovnání vrátím ještě někdy v budoucnu, když byste o tom měli zájem, což mě můžete obecně dát klidně vědět hned teďka v komentáři. A teďka lidi můj osobní názor na použití zero příloh, který vychází z dnešního testu. Zero přílohy se podle mě v rozumným množství hodí jako doplnění nízkosacharidových diet, protože nezvyšují cukr v krvi a neobsahují žádný sacharidy. Hodí se jako extra dávka jídla na talíř v běžné dietě, protože budeme díky tomu sytější a bude dieta o to příjemnější. Nebo se to taky hodí na dohánění kalorií z případných cheatů, rodinných oslav a podobných prohřešků. Když se někde přežeru úplným omylem, tak následující dvě jídla třeba dám v klidu bez přílohy, jako já v tomhle videu, a stáhnu tak kalorie bez omdlení hladem. Snížím jednoduše napáchané škody, který jsem neměl úplně na začátku udělat. Používejte zero přílohy rozumně jako svýho pomocníka. Nestavte ale na tom kompletně celou svoji dietu. Doufám, že se vám dnešní videjko lidi líbilo. Dejte mě to vědět v komentářích, videjko sdílejte, hoďte mě tam prosím like a pokud byste chtěli, aleslamka.cz/online-trenér, můžeme spolupracovat na zdravým jídelníčku, dobrým tréninkovým plánu a dostat se do formy rychle, bez ztrácení času a vyhazování peněz do koše. Uvidíme se zase někdy příště a opravdu doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Mějte se parádně a ahoj.